Dobrý den, dnes se začneme zabývat kmitočtově závislými dvojbrany, neboli takzvanými filtry. Kmitočtově závislý dvojbran je takový, který nemá konstantní zesílení a zisk, ale jehož zesílení a zisk jsou závislé na frekvenci procházejícího signálu. To znamená, některé frekvence propustí lépe a některé propustí hůře. Ty filtry můžeme dělit na aktivní a pasivní. S tím, že pasivní filtr v podstatě ten signál umí pouze zeslabovat. To znamená, v některém případě, když tam bude rezonance, může třeba zesílit napětí, ale zeslabí proud a naopak. To znamená, že pasivní obsahuje součástky RLC, a výkonové zesílení AP je vždycky menší než 1. Zatímco aktivní filtr obsahuje taktéž součástky RLC, ale ještě navíc obsahuje zesilovač. Z čehož vyplývá, že AP, tedy výkonové zesílení, může být různé, tedy větší, rovno nebo menší než 1. Tím se budeme zabývat později, až budeme mít probrány zesilovače. Takže až po zesilovačích. Tak. A nyní se podíváme, jaké jsou základní typy filtrů. Je to dolní propust. To znamená, že propouští dolní část frekvenčního pásma a horní část potlačuje. Takže její kmitočtová závislost, což jsem měl zmínit ještě na této tabuli, tadyhle u toho vzorečku, je to v podstatě funkce, kde na vodorovné ose máme frekvenci logaritmické stupnici a na svislé ose máme zisk v decibelech. Tam už ten logaritmus je zahrnut do těch decibelů, takže ta stupnice toho zisku je lineární. No a ta dolní propust, pokud bych vzal graf závislosti zisku na frekvenci, tak dolní pásmo propouští a pak od nějaké frekvence začíná potlačovat a čím vyšší frekvence, tím méně signálu propustí. V tom dolním pásmu, pokud se to nekonstruuje nějak speciálně odlišně, tak by měl být zisk 0 decibel. A tadyhle je nějaká zlomová frekvence F0, od které se to začíná lámat. Obdobně horní propust naopak propouští horní část frekvenčního pásma. To znamená, že frekvence jdoucí nade všechny meze mají zisk 0 decibel a je od nějaké zlomové frekvence dolů to začíná potlačovat. Dalším typem filtru je pásmová propust. Jinak k těm zkratkám ještě tohle je z českého DP dolní propust, ale také z anglického to může být low pass filter. Horní propust pak by byl high pass filter. No a pásmová propust z českého názvu PP by anglicky byl band pass filter. To znamená, že propustí pouze část. Ta může být buď plochá, tedy bude mít dvě zlomové frekvence a všechno, co je méně než ta dolní frekvence, tak je potlačováno. Potom nějakou část propouští bez změny, no a všechno nad horní mezní frekvencí zase potlačuje. U tohohle už je asi jasné, jak se dá i zkonstruovat. Dáme do kaskády horní a dolní propust. Na pořadí nezáleží, ale takhle to vypadá logičtěji. Kde horní propust potlačí tuto část signálu a propustí tohle všecko dál.
a dolní propust toho, co k ní došlo, naopak potlačí tu horní část. Pak máme ostrou pásmovou propust, no a ta nám propouští nejvíce jednu frekvenci a všechny ostatní frekvence propouští méně. Takže může vypadat třeba takhle, tady je F0 a velmi často se tam už podle vzhledu křivky používá jev, který znáte, a to je rezonance. No a poslední je pásmová zádrž a to je opak pásmové propusti. Ta v podstatě propouští všechno, kromě nějakého vybraného pásma. Takže v souřadnicích frekvence zisk, ona všechno propustí a najednou nějaké pásmo potlačí a zbytek zase propustí. Takže to jsou základní typy propustí. Další pojem, o kterém se musíme u filtrů bavit, je takzvaná strmost a řád. Strmost filtru znamená, jak moc potlačuje v té oblasti, kde už potlačuje signál. To znamená, že budu mít jednu dolní propust s takovouto charakteristikou a druhou dolní propust s takovouto charakteristikou, tak tady je, tato je více a tato je méně strmá. Čili to celkem asi je takové velmi polopatické. Ona ta strmost souvisí s řádem toho filtru. Ten řád nám říká, kolik obsahuje ten filtr kondenzátorů nebo cívek. Řád je dán počtem kondenzátorů a cívek, ale to je důležité, které se podílí na stejném typu filtrace. To znamená, pokud sem dám tadyhle z toho obrázku za sebou horní a dolní propust a ještě navíc na dvou různých frekvencích, tak pokud ta horní propust bude obsahovat jeden kondenzátor a dolní tak jeden kondenzátor, no tak je to horní propust prvního řádu, dolní propust prvního řádu a dohromady tvořej pásmovou propust prvního řádu. Pokud bych ovšem dal za sebe dvě stejné horní propusti prvního řádu, tak už ten řád bude druhý. A z toho řádu nám vyplývá strmost filtru. My víme, že když se změní desetkrát frekvence, při změně F0 desetkrát, tak se nám změní zesílení také desetkrát. To znamená, pokud zvýšíme frekvenci o takzvanou dekádu, o tom už jsem tady mluvil minule, tedy o dekádu, tak zesílení AU se změní, buď vzroste nebo klesne, podle toho, jaký typ se jedná, změní se desetkrát. Protože například se tam někde projeví nějaké omega L, no a jestliže omega stoupne desetkrát, no tak i to omega L stoupne desetkrát. A ono se to projeví i v tom zesílení. A jestliže se AU změní desetkrát, tak 20 logaritmus 10 se rovná 20. Takže první řád, který obsahuje jednu kapacitu nebo jednu indukčnost, má strmost, a teď už ji můžeme uvést, 20 decibelů na jednu dekádu frekvence. Druhý řád potom bude mít to zesílení 10krát a 10krát, tedy 100krát, takže to bude dvakrát tolik, bude to 20 decibelů. Tedy 20 decibelů, píše se to takhle, na dekádu. To znamená, že ta strmost, když si tady vyberu nějaké dvě frekvence, tak pokud toto bude F a toto 10F, tak toto bude přesně 20 decibelů pro první řád. Tedy 20 decibelů na dekádu. No a
S těmi řády a strmostmi to tedy je následně. Strmost bude v decibelech na dekádu. No a řád máme první, druhý, třetí a NT. A tady to bude 20, 40, 60 a N krát 20 decibelů na dekádu. To je tedy k pojmu řád a strmost filtru. Další, o čem bychom se měli bavit, je takzvaná topologie nebo také struktura. Toho filtru. Těch topologií jsou mraky. My se budeme dále zabývat tou nejjednodušší z nich, takže ta topologie může být například takzvaný článek T, kde toto jsou nějaké impedance Z1, Z2, Z3. Může to být článek Pi, a to připomíná to písmeno. Všechno to jsou impedance, nebudu to popisovat, tohle je článek T, článek Pi, může to být nějaké přemostěné články, třeba můžu mít přemostěný T článek tímto způsobem. Můžu mít ty články jakoby paralelně dva, to znamená, mohu mít takto T článek, a přes něj mohu mít ještě jeden. Čili to je přemostěný a dvojitý. Můžu mít článek, kde se to bude navzájem křížit takovýmto způsobem. Ale nebojte se, s těmihle filtry se vůbec zabývat nebudeme, protože jsou velmi komplikované. My se budeme zabývat jedním jediným a to je frekvenčně závislý dělič. Já ho za chvilku nadepíšu a to jsou ty impedance pouze dvě. Takto. Z1 a Z2 komplexní impedance. A tohle je ten, kterým se budeme nadále zabývat a který je na úrovni střední školy řešitelný. Takže se podíváme, jak se to má s frekvenčně závislým děličem. Máme dvě impedance, Z1 a Z2, což jsou dvoupóly, o kterých jsme se bavili nedávno. Dvoupóly, které mohou obsahovat jakékoliv kombinace RLC, tedy v nejjednodušší možný dělič obsahuje jeden odpor a jeden kondenzátor. Jednodušeji už to postavit nejde. No a celkové zesílení bude komplexní číslo, protože ono bude mít reálnou a imaginární složku. Jinými slovy, bude tam velikost zesílení, absolutní hodnota, ale bude tam fázový posuv mezi výstupem a vstupem. A to AU se musí rovnat, jak už u děliče víme, Z2 lomeno Z1 plus Z2. Absolutní hodnota zesílení potom musí být rovná odmocnině z druhé mocniny reálné složky zesílení, já to napíšu jako REAU, to nejsou, tyhle ty písmenka dohromady není součin, je to jenom symbolika, reálná složka zesílení AU na druhou plus imaginární složka zesílení AU na druhou a to nám dá absolutní hodnotu. A fi mezi, tedy je to posuv U2 od U1, se musí rovnat arcus tangens imaginární složka lomeno reálná složka, protože víte, že tangens fi se rovná imaginárníku reálná. Tohle jsou takové základní vztahy, ze kterých vyjdeme při popisování dolní propusti prvního řádu, což je ten nejjednodušší možný filtr.
dolní propust prvního řádu typu RC. A to máme jeden odpor a jeden kondenzátor. Komplexní zesílení AU se tedy musí rovnat ZC lomeno ZC plus R. Tak, tentokrát si to rozepíšem. ZC je 1 lomeno J omega C a tady nám zbyde 1 lomeno J omega C plus R. A vidíme, že i ten nejjednodušší filtr se nám tadyhle nabobtnal do takového složeného zlomku. Tak s tím zkusíme něco udělat. Tadyhle uděláme společného jmenovatele J omega C a nahoře nám tedy zůstane 1 plus J omega CR. Takové ty součiny, které obsahují součástky RLC, frekvenci omega a písmenko J, které značí imaginární složku, se vždycky píšou v pořadí J omega a potom se vyjmenovávají ty součástky. No a nahoře bude 1 lomeno J omega C a tohleto můžeme vykrátit. Takže výsledný výraz je 1 lomeno 1 plus J omega CR. A toto je výsledek, který můžeme zpracovávat, pokud umíme něco zpracovávat komplexně. Takže pokud bych chtěl ten filtr zpracovávat třeba v Excelu nebo v něčem podobném, v kalku, tak použij tento výraz, protože vím, že Excel i kalk umí komplexní čísla. Má komplexní funkce, takže tohleto mohu použít. Pokud ovšem bych s tím chtěl pracovat na papír, tak na papír neumíme počítat s imaginárním číslem s ječkem ve jmenovateli. Takže můžeme pokračovat a musíme si odstranit ječko ze jmenovatele. To se dělá tak, že to vynásobíme, nebo rozšíříme celý zlomek číslem komplexně združeným. 1 plus je omega CR krát 1 minus je omega CR. Čili tohle a tohle je to takzvané rozšíření zlomku. No a teďko buď znáte vzoreček, nebo si to roznásobíte a vyjde vám nahoře 1 minus je omega CR. A dole nám vyjde 1 plus omega na druhou C na druhou R na druhou. Já bych teď ten zlomek potřeba rozdělit na reálnou a imaginární část, takže to rozepíšu. 1 lomeno 1 plus omega na druhou C na druhou R na druhou plus je krát, ale tahle složka má mínus, tak to mínus napíšu sem. A mám tady omega CR lomeno 1 plus omega na druhou, C na druhou, R na druhou. Kde toto je ta naše reálná složka. A tohleto bez toho ječka je ta naše imaginární složka zesílení. Toto je matematický popis filtru typu dolní propust, tedy toho nejjednoduššího možného. Tohleto používáme při ručním zpracování, tohle používáme při zpracování, pokud máme k dispozici nějakou techniku, která umí pracovat sama s komplexními čísly. My se podíváme, jak se ten filtr dá odhadnout. Použij k tomu takzvaný kvalifikovaný odhad, to znamená odhad, kde fůru věcí si předpočítám nebo vím, a tedy to není odhad typu myslím si, že to vypadá takhle a něco načrtnu. Ten kvalifikovaný odhad spočívá v následujícím, a on už se mi tady nevejde tabule, takže já to zase smažu. Takhle mám tu dolní propust. A vím, že ten kondenzátor se pro nízké frekvence chová jako velká impedance, tedy pro nulovou frekvenci jako rozpojený obvod. Takže jako by tu nebyl a tím pádem ten signál projde bez změny. A zisk bude 0 decibel ze sílení 1. Pro frekvence jdoucí nade všechny meze ten kondenzátor bude zkrat. Takže mi veškerý signál zkratuje a na výstup se nic nedostane. Protože je to frekvenčně závislý dělič. Tenhle odpor zůstává stejný,
ale impedance toho kondenzátoru se mění s frekvencí a tedy se mění dělící poměr toho děliče. Takže já zkusím ten takzvaný kvalifikovaný odhad a ten bude vypadat následně. Pro frekvence jdoucí k nule platí, že ZC v absolutní hodnotě půjde k nekonečnu. Takže celkové zesílení AU, které se rovná ZC lomeno ZC plus R, to ZC nekonečno. A když k nekonečnu přičtu R, tak to stále zůstane nekonečno. A dvě nekonečna se mi vykrátí, takže AU půjde k jedné. A to i v absolutní hodnotě. F jdoucí k nekonečnu znamená, že ZC půjde k nule. Jedna lomeno omega C je omega C. No a tím pádem ten výraz AU bude vypadat, tady vlastně bych to mohl napsat jako nekonečno lomeno nekonečno plus R. Teď tady nepíšu absolutní hodnoty komplexní čísla, výrazně to zjednodušu. No a tady to máme 0 lomeno 0 plus R. To znamená, že to zesílení jde k nule. A tedy zisk tady v tom případě jde k nule decibelům. A tady jde ten zisk k minus nekonečnu decibelům. No, jestliže jde frekvence k nule, no tak je určitě mnohem menší než zlomová frekvence F0. Pokud jde k nekonečnu, tak je zaručeně mnohem větší než zlomová frekvence F0. A frekvenci F0 jsme si odvozovali u kmitočtově závislých dvojpólů a víme, že F0, že pro ní platí, že ZC v absolutní hodnotě se rovná R, tedy 1 lomeno omega 0C se rovná R. To odvození už jsme dělali, takže ho teď psát nebudu. A vyplývá z toho, že F0, zlomová frekvence RC článku, se vždycky rovná 1 lomeno 2pi RC. No a my si teď tenhle to zkusíme namalovat do obrázku. Čili prof, já to tady přepíšu ještě, tohle platí pro F je mnohem menší než F0 a tohle je pro F mnohem větší než F0, aby jsme to měli před očima, posunu si to sem a teď to můžeme namalovat. Takhle si uděláme tři hladiny, třeba 0 decibel, minus 20 decibel, minus 40 decibel. No a pak si tady někde najdeme frekvenci F0 a její desetinásobek a stonásobek. Tedy o dekádu dál a o dvě dekády dál. Teď si mohu namalovat asymptoty. Pro frekvence jdoucí k nule, a tedy velmi nízké, se to chová tak, že to míří k nule decibel. Takže si udělám jednu asymptotu. K nule. Druhá asymptota má strmost 20 decibelů na dekádu a klesá, protože čím vyšší frekvence, tím menší zisk. Takže ta druhá asymptota půjde tudy. A půjde až do minus nekonečna. Teď bychom potřebovali vědět u té skutečné funkce, jaký bude zisk právě na té zlomové frekvenci F0. Tak si to spočítáme a pak se k tomu obrázku vrátíme. Zajímá nás AU na F0. No, tak si spočítáme velké AU. A velké AU se musí rovnat. A na té frekvenci F0 v podstatě se rovná. Je to ZC, nebo tedy mohl bych napsat JXC lomeno R plus JXC
Jenomže na F0 právě z podstaty víme, že XC se rovná R, takže to nahradíme a je to JR lomeno R plus JR. Celý ten zlomek podělíme, pokrátíme Rkem a vidí nám, že je to J lomeno 1 plus J. Co s tím dál? Tak buď bych to mohl hodit do něčeho komplexního, jako z Excelu, anebo si to mohu spočítat. Musím to rozšířit 1 minus J. Takže J krát 1 minus J. Dole je 1 plus J krát 1 minus J. A to je 1 na druhou plus 1 na druhou. Což jsou dvě. Nahoře to roznásobím. J krát 1 je J. J krát minus J je plus 1. No a dole bude 2. Takže je to 1 polovina plus 1 polovina J. Když to uděláme absolutní hodnotu, tak je to odmocnina z 0,5 na druhou plus 0,5 na druhou, což je 0,25 plus 0,25, to dá 0,5. Takže je to odmocnina z 0,5, což je, teď jsem si nevzal kalkulačku, a je to zhruba 0,70 něco, 7,0 něco. Pokud spočítáme malé a u, tak to se rovná 20 logaritmus absolutní hodnoty velkého AU. A tohle, když uděláte 20krát logaritmus těch 0,70 něco, tak vám vyjde minus 3 decibely. A to je přesně zisk, který to má na zlomové frekvenci. Takže tadyhle někde, tadyhle minus 20, tadyhle minus 10, minus 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tadyhle někde máme minus 3 decibely. Takže tímhle bodem to bude procházet. Takže pro nízké frekvence to půjde po asymptotě. Pak se to od ní vzdálí, projde to bodem na zlomové frekvenci minus 3 decibely a vrátí se to, se mi to nepovedlo, vrátí se to k té klesající asymptotě. A poté to poběží, až to doběhne na konečnou frekvenci, tak ten zisk doběhne do minus nekonečna. Takže toto je kmitočtová charakteristika dolní propusti prvního řádu, určená metodou odhadu. Pokud si uděláme řadu frekvencí pro nějaký konkrétní RC a vygenerujeme z nich v Excelu graf frekvenční charakteristiky, buďme si jistí, že to dopadne stejně. Můžeme si to vyzkoušet na cvičení, ale předem vás ujišťuji, že pokud bychom tenhle obrázek malovali na milimetrový papír a pomocí pravítka, tak bude naprosto totožný jako ten, který spočítáme z toho matematického vzorce v hodnotu po hodnotě. Děkuji za pozornost.